Ahoj, děti, podíváme se na stranu 26. Je nadepsána opakování převody jednotek, jednotky objemu. Na úvodním žlutém rámečku vidím převodní tabulku, kde jsou základní jednotky objemu mililitr, centilitr, decilitr, litr, hektolitr a jejich převodní vztahy. A tuto tabulku určitě použijeme v prvním cvičení. Převeďte jednotky je zadání. Tak já si ji znovu otevřu. Tak a už ji mám. A jdu ji používat k převodům. 50 centilitrů. Aha, to je dost málo používaná jednotka. Tak to jsem tady na decilitry. Decilitry je větší jednotka objemu a bude toho desetkrát, tady je desítka, desetkrát méně, takže 50 centilitrů rovná se 5 decilitrů. 47 decilitrů zase zpátky na centilitry, těch bude desetkrát více, 470. 120 centilitrů, pozor na decilitry, takže to je 12 a 51 decilitrů na centilitry, to je centilitry, to je 510. Centilitry, mili, mililitry, tak kde jsme? Tady jsme na centilitrech a převádíme na mililitry, ty jsou ještě menší, je jich desetkrát více, takže to bude 700 mililitrů, mililitry na centilitry, tak je desetkrát méně, 30, 36 centilitrů na mililitry, 360, a mililitry na centilitry, tak to jsou dva. Tak ukázka prvních dvou sloupečků, posuneme nahoru, C, -čko, D -čko nechávám na vás, Přerušte si video, zkuste to, vypočítejte to, to, spíš převeďte, no a potom se k tomu společně vrátíme. Vracíme se 64 litrů. Jsme tady na decilitry, je 10x více, 600. 40 decilitry, litry, takže 20 decilitrů rovná se 2 litry. Mm -hmm. 10 decilitrů rovná se 1, tak jasný. 90 litrů, takže to je 900 decilitrů. 700 decilitrů rovná se 70 litrů. Centilitry, mililitry, takže zase tady centilitry, mililitry, tak bude 10 krát více, 900 mililitrů. Mililitry, centilitry, obráceně 63, decilitry, centilitry, takže pozor, decilitry na centilitry je to menší objem, takže toho bude více 10 krát, 300, 84 litrů jsem tady na decilitry 840. Decilitru. Tak, můj názor také porovnám ještě s řešením. Procházíme. Tak, připomněli jsme si základní jednotky objemu a jejich nejjednodušší převody. Tak doufejme, že jsme začali úspěšně a že se máme ještě na co dál těšit.